Takže my jsme to dlouho nějak nezdržovali. Já jsem strašně rád, že se povedla jedna dobrá věc, a to nějakým způsobem zvětšit generála Klemeše Prudiny, protože to byl náš v uvozovkách patron. Vy mladší jste ho někteří zažili, někteří ne. Ty, co jste sem jezdili na výročí, tak už jste ho zažili. Strašně vitálního strejdu, který měl tolik zkušeností a tolik zážitků, že se dal poslouchat hodiny a hodiny, a ten když spustil, tak jsme začali v pátek a končili jsme další rok v sobotu. Jo. Já jsem rád, že město k tomu přistoupilo tak, jak přistoupilo, a povedlo se tuto ulici, která má vztah k letišti, kterou jste všichni procházeli. Probíhali. Takže se povedlo tuto ulici pojmenovat ulici generála Klemeše. Je to pro mě podsta, že se to povedlo, protože před 35 rokama 22. srpna jsem tady tou branou vstupoval a zakládali jsme v podstatě 71. prapor, který je teďka prezentován 43. srpna. Takže, pane starosto, pár slov. Tak já musím tady hlavně pochválit Zdeňka Koláře. Den. Já bych to nejak bude zapomněli, tak tomu tady dáme. Františku, takže hura, hura, hura. Je to doma. Já to pozoruju. Děkuji. Dobrá práce. A teď se můžete odebrat na útvar, který leží na ulici generála Klemeše. Jinak ještě můžu taky ještě něco dát? Může. Já jakož tady zastupuji dělostřeleckou tvrz Hůrku, což určitě některý od nás znáte. Vy jste u nás byli na prohlídce díky mojí takzvané akci, kterou jsem tam pořádal letos, neboli Paráky nad Labou. Tak já tam připravuju ještě s kolegy jednu rozšiřovací akci, která bude zaměřena na Chrudim, celkově výsadkových vojsk té současné, za pomoci kluků, který se podílejí na té historické části. A jelikož tam máme patrona vlastně generála Klemeše, tak jeho část, která tam bude dále a bude součástí naší expozice při prohlídkách na dělostřelecké tvrzi Hůrka, tak zařadíme i tadyhle tu současnou část červených baretů, která potom bude symbolická při každé návštěvě, kdo se přijde podívat, a Chrudim jakožto taková bude patronem celé této expozice. Děkuji a panu generálu. Musíš tu tvrz mět asi 10x větší. Já tam udělám kasárny. Takže děkuju vám všem. A jdem po ulici generála Klemeše na nás. Takže pánové, byli jsme svědky vlastně vzniku nové ulice v Chrudimi. My jsme na ulici generála Klemeše v kasárnách 43. výsadkového pluku. Kdo s tím nápadem přišel a jak složité to zrealizovat? Tak s nápadem pojmenovat ulici po generálu Klemešovi přišel Zdeněk Kolář. Říkal, že by bylo dobré prostě připomenout generála Klemeše i právě takto významnou věc, jako je ulice. Je potřeba si uvědomit, pokud máte třeba bistu nebo pamětní desku, tak to není tak často užívané, jako když to je ulice, jako adresní místo, kam chodí pošta, kde se konají události. A přišel s tím už někdy možná před rokem, s tím, že definitivně jsme se domluvili v Ústí nad Labem na oslavě z tého výročí narození generála Klemeše. A pak vznikla ta myšlenka udělat vlastně ulici tady před letištěm, tak aby vojenská část letiště měla právě adresní místo ulice generála Klemeše. Pane plukovníku, co by na to pan generál řekl? To
To je těžký říct, protože Jarda nechtěl být moc zveličován nebo podobně, nicméně pro nás jako úvozovka, když to řeknu, mladý výsadkáře a těch generací výsadkářů, který prošli Chrudimi, byl modla, byl patron, protože něčím prošel, dovedl poradit a při veškerých důležitých akcích, které jsme pořádali, tak byl přítomen a už jenom svou přítomností těm klukům dodával elán a spoustu zkušeností, který on zažil. Já věřím, že teď, jestli se na nás dívá, jako že se na nás dívá určitě, tak je rád, nicméně asi by to sám nechtěl. Já bych možná ještě doplnil, že už vlastně pozvánka na dnešní akci od klubu výsadkových veteránů generála Jaroslava Klemeše zněla, že se dnešní událost koná v ulici generála Klemeše. Tak to takový první můj postřeh, první setkání s tím, že se to opravdu používá, ten název. No a druhá taková drobná věc, ode dneška vlastně všechny akce nebo všechny budovy, které jsou zde na letišti a bude se něco konat, tak ponesou ten název ulice generála Klemeše, respektive že se událost koná v ulici generála Klemeše. Pokud chcete, mrkněte na mapy.cz, tam už je přesně vyznačeno, odkud kam je právě ulice generála Klemeše.